Straka. Ať nakopl motory. Skvělé vedení Kotouče. Plzeňské 23 a další zákrok Lukeše a je tam snaha Sebastiana Maláta. Teď měli Hradeští velké štěstí. Úvod jednoznačně v réži Škodovky. A domácí hráči se osvobozují pouze za cenu zakázaného uvolnění. Radek Smuliňák, kterou jsme teď sledovali, tady ještě jednou ta předchozí možnost. Tak nedomlel to byl, který skočil prakticky pod kotouč a teď zabránil druhé brance Plzně.